Pojedete-li někdy zborové rady do Kvildy, neopomeňte se na chvíli zastavit asi kilometr za borovou ladou na malém upraveném parkovišti a prohlédněte si jednu z přírodních zajímavostí, šumavský skvost, chalupskou slať. Rašeliniště dostalo jméno podle nedaleké osady České chalupy. Leží na severním břehu Teplé Vltavy a táhne se údolím Jindřího potoka až k bývalé osadě Šindlov. Nenáročná procházka od informační tabule vás vede po upravené poválkové stezce 260 metrů až k samotnému rašelinnému jezírku, mimochodem největším v České republice s plochou 1,3 hektaru a hloubkou 1,5 až 1,9 metrů. Chalupská slať tvoří svým osobitým rázem určitý přechodový typ mezi údolními vrchovišti podél Vltavy a Křemelné a horskými vrchovišti z náhorní plošiny Šumavských plání. Samotná lokalita zahrnuje dvě rozsáhlá samostatná vrchoviště v jeden rašeliništní komplex. Větší, jižní, se nazývá Chalupská slať a menší, severní, Novosvětská slať. Přes Novosvětskou slať kdysi vedla cesta, kterou využíval k převádění osob po únoru 48 legendární král Šumavy Kilián Novotný a byla součástí známé převaděčské trasy značkané jako kanál 54. Nyní je z obce Nový svět vyznačená naučná stezka krále Šumavy, jejíž trasa vede mezi oblastí Rašeliništ a cílem této stezky je pramen řeky Vltavy. Průměrná hloubka rašeliny je téměř 2 metry, ale v blízkosti jezírka je v neporušené části hluboká až 7 metrů. Na celé ploše 137 hektarů je uloženo obrovské množství 2,5 milionu kubíků rašeliny. Cestou k jezírku je vpravo rozsáhlá plocha bez klečových porostů. Zde byla totiž před několika desetiletími rašelina těžena a plocha byla také částečně odvodněna. Bylo zde celkem vytěženo 500 tisíc kubíků rašeliny, která sloužila jako stelivo a jako topivo. Plocha nyní pomalu zarůstá břízou, pířitou, smrky a lesní borovicí. Porosty keřů, rašelinové březiny a zakrslých proměnlivých kříženců mezi borovicí, platkou a klečí, vysokým borůvčím a vřesem tvoří jistý charakteristický znak, kterým se šumavská rašeliniště liší od rašelinišť na dalekém severu. Stezka vás zavede až k malé plošince u jezírka, které zkrášlují malé plovoucí ostrůvky, porosté blatnicí bahení, ostřicí, chudou či masožravou rosnatkou okrouhlolistou a klikvou bahení, kyhankou sivalistou, šíchou černou, černýšem lučním a nejvíce suchopírem pochvatým. Na plošince se dá při troše štěstí v klidu pozorovat malebná hladina jezírka s množstvím divokých kachen, které zde hnízdí, ale i vzácnější vodní ptáky, vášky či motýlice obecné. Na březích jezírka roste světle zelený rašeliník, který vodní plochu postupně zmenšuje.
Pro veřejnost je přístupná jen malá, nepatrná část Chalupské slatě, jelikož spadá do první chráněné zóny Národního parku Šumava. Jižním směrem se nacházejí ještě dvě, Buková a Žďárecká slať, které jsou v chráněném území, které není veřejnosti přístupné. Vrcholištní rašeliniště Chalupská slať s krásným jezírkem a ostrůvky je považováno skutečně za šumavský skvost oprávněně.